Zdravím všechny mé diváky a v tomto videu se podíváme na tento klon, nebo chcete-li fake nabíječky Apple, která má takto tvar klasické Apple nabíječky. Každopádně stála mě 0,8 dolarů, což je nějakých něco po 20 korun a koupil jsem ji na AliExpressu. Pod minulým videem jste taky chtěli, abych rozebral nějaké originální značkové nabíječky a porovnal je s touto čínskou, takže já jsem se připravil takto starou nabíječku Sony Ericsson, která dává nějakých 400 mAh na 5 V. Dál jsem se připravil nabíječku Sony. Ta je stará asi 4 roky, používám ji každý den, jednou jsem neměnil kondenzátor a jinak naprosto bez problémů funguje. A pak tady mám úplně mrtvou nabíječku Huawei. Každopádně můžeme vidět, že i když je mrtvá, i když nedává žádné napětí, tak to pouzdro není jako ohřelé, není tady žádné známky nějakého poškození. Takže je vidět, že tam zafungovala nějaká ochrana, která ji zachránila před nějakým požárem nebo nějakou nebezpečnou situací. Tak není to zaostřený úplně ideálně, každopádně můžeme vidět, že tato nabíječka dá 1 A při napětí 5 V. A její vstupní napětí je opět od 240 V. Dále tady jsou ty úplně stejné symboly, které jsme si ukazovali na té minulé. Já už teda bohužel mám zátěž z práce, takže si nabíječku budu muset zatížit hloupými rezistory a podívat se, jak se s tím popere a jak bude klesat její napětí. Takže já si ji tady opět dám do trafa do 230 V a následně se ji pokusím nějak zatížit. Jako první použiju rezistor o hodnotě 12 ohmů, který bude odebírat něco pod 500 mA a uvidíme, jestli se napětí nějak zvolní. Takže zapínám nabíječku na prázdno. A už zde můžeme vidět nějaký problém, už zde můžeme vidět, že to napětí takto nějak skáče kolísa a je prostě strašně hnusný. Určitě bych tomu neříkal stejnosměrné napětí a určitě bych do toho nic nezapojoval. A tak si jdu nabíječku zatížit. Tak a můžeme vidět, co se stalo. Napětí významně kleslo a postupně stoupá. Takže zpětná vazba reaguje velmi neochotně. A teďka jsme na necelé polovině nominované zátěže. A už můžeme vidět, že výstupní napětí je extrémně zvolněné, kleslo asi na nějakých 4,5 V efektivní hodnota a to se mi vůbec nelíbí. Tak ještě zkusíme přibližně 0,9 A, kdy já vezmu takto 6 ohmový odpor a připojím je k nabíječce. Tak napětí kleslo na 3 V a je extrémně zvolněné, takže vidíme, že nabíječka absolutně neprošla už prvním testem. Takže oproti této předchozí nabíječce je tato nabíječka naprosto nepoužitelná. Taky jste mi psali, že mám vyzkoušet různé napětí, a takže asi nabíječku zapojím do 110 V a uvidíme, jak si s ním poradí. Tak zvolnění ještě větší. Tak dopadlo to takhle, nabíječka to vůbec nezvládá. A teďka si ještě vyzkoušíme ten druhý odpor, ten 6 ohmový. Tak efektivní hodnota napětí 2,42 V, takže to už je opravdu naprosto nepoužitelné. A je to pod úroveň napětí litium-ionové baterie, takže už ji tím nenabíjete ani napřímo. Konstrukční lubit této nabíječky je nějakých 200 mA a vidíme, že napětí je 5,41 V, což je hodně. A taky vidíme, že je extrémně zvolněné. Proč nabíječka nedává ani polovinu katalogových hodnot proudu? Tak dle mého názoru ji nemá smysl zkoušet na 15-minutové intervaly, jestli zhoří. Protože víme, že je nepoužitelná už teď. Teďka si ještě vyzkoušíme průrazový test, kde já to zkusím opět takto z transformátoru, což se vám úplně nelíbilo. Já tady teďka neměřím přímo izolační odpor v megaohmech, ale zajímá mě přímé ohrožení uživatele při používání této nabíječky při napětí 230 V. Teď jsem se opět obě zásuvky zapojil do série, takže mám napětí okolo 370 V a vyzkoušíme si průrazový test zdroje. Tak a tohle není dobrý. Takže můžeme vidět, že zdroj je extrémně nebezpečný. Tak nabíječku mám teďka rozebranou a tady mám reverzní schéma.
Takže hnedka ze začátku zde můžeme vidět velmi levné a jednoduché řešení v podobě jednocestné usměrnění. Tady je to diodách přímo z fáze a přímo do kondenzátoru samozřejmě chybí jakákoliv omezení na rozvoj proudu. A dále je pak zde typický vzor se dvěma transistory. Zpětná vazba už je v tomto případě oproti minulé nabíječce řízená optronem, který takto přes enerku a odpor řídí podle výstupního napětí střídu oscilátoru. Tady je pak takové nějaké placebo náhražka pojistky, taková to zvlněná stenčená cesta na plošném spoji, která si ale myslím, že by úplně nepřehořela, no to bych tomu nevěřil. A každopádně, co se tady stalo, tak bylo, že se prorazil tento kondenzátor. On nevydržel ani těch 370 V a šel do tvrdého zkratu a tím pádem by vám mohl do těla pustit několik ampér, až dokud by nespadl zásuvkový stěž nebo proudový chránič. Teďka bych rád srovnal tuto čínskou nabíječku s nabíječkama koupenýma v Česku. Když si dneska někdo dovolí říct něco proti AliExpressu, tak tím vždycky naštve spoustu lidí, kteří mají pocit, že na AliExpressu se prodávají ty stejné věci jako v Česku, akorát že je mnohem levněji, protože tam nejsou marže překupníků. Každopádně je potřeba si uvědomit, že v Česku máme dvouletou záruku a tudíž je tady určitý tlak ze strany distributorů na výrobce, aby produkty vyráběly kvalitnější, a taky je zde určitá odpovědnost, když už by se něco stalo, takže by vám distributor musel zaplatit škodu. Já jsem v počítači našel schéma nabíječky iGet, kterou jsem kdysi pitval na video, a můžeme si ji porovnat. Je to stejná topologie, jsou tady jako dva transistory základem, takže je to velmi podobné ten čínské, je to úplně ten největší low-end, který se v Česku dá koupit, protože jsem to dostal k telefonu, který stál i s nabíječkou asi 1400, a už tady můžeme vidět značné rozdíly. I když samotný zdroj je podobný a má podobně nevyhovující parametry co do zatížitelnosti, tak tady můžeme vidět nárazový odpor, který zároveň slouží jako pojistka, protože výkonově na hranici. Dále tady můžeme vidět, že zde je mužské usměrnění a zde je to pouze jedna dioda. Většina lidí vždycky řeší především izolační mezeru ve zdroji mezi primární a sekundární stranou. Každopádně já jsem dělal napěťový test, abych zjistil, co to reálně vydrží a při jakém napětí dojde ke tvrdému zkratu mezi primárem a sekundárem a tedy reálné ohrožení uživatele. Protože nemám rád, když se někdo začne rozčilovat nad tím, jak to někdo může vůbec prodat s tak malou mezerou a přitom ani neotestuje, co ta mezera ve skutečnosti vydrží. Protože jak jsem tady zjistil, tak nejslabší místo tohoto zdroje je tento kondenzátor a nikoliv malá mezera mezi primárem a sekundárem. Když se podíváme na nabíječku značky Sony Ericsson. To je velmi stará nabíječka, každopádně už zde můžeme vidět výkonový nárazový odpor, který bude omezovat nárazový proud a tím pádem chránit diody. Dále tady pak tlumivka L1, která má za úkol potlačit rušení ze zdroje a zároveň slouží jako pojistka, jako takové umělé nejslabší místo obvodu, protože drát v ní by přehořel v případě zkratu. Když si zdroj vytáhneme z krabičky, tak tady můžeme vidět takto opravdu velkou izolační mezeru, tady jsou takto ale i skřiště bezpečnostní, a to je v řádu několika milimetrů, tady máme tak minimálně 5 mm, a tady si myslím, že tak 4 mm. Teď se podíváme do nabíječky Huawei. Izolační mezera už tady v milimetrech moc velká není, každopádně mezi primárem a sekundárem je plošní spoj takto prořízlý a je zde takto plast, který odděluje primární a sekundární stranu a tím pádem zvyšuje dielektrickou pevnost nabíječky. Opět zde můžeme vidět nějaký odpor a tlumivku, které společnými silami omezují proudový náraz, potlačují rušení a zároveň taky slouží jako pojistka. Poslední značková nabíječka je nabíječka Sony. Jak jsem říkal, to používám 4 roky a v podstatě jsem tam po 3 letech vyměnil jeden kondenzátor, protože už nabíječka nedržela napětí tak, jak má a od té doby mě další rok funguje. Takže je vidět, že je to velmi kvalitní produkt a jdeme se podívat dovnitř. Vidíme, že samotná nabíječka není značky Sony, že je to značky Mitsumi, tady je takto na desce napsané Mitsumi, a takže to je nějaká OEM licence nejspíš. A tady už můžeme vidět takto kondenzátor CI modrej, který je mezi vstupem a výstupem, tím pádem certifikovaný mnohem líp než tady. Primárně sekundární strana je opět oddělena nějakým plastem, pak tady můžeme vidět dvoucestné usměrnění, a dále také nárazový rezistor, který současně slouží jako tepelná pojistka. V této nabíječce je dokonce i tepelná pojistka, která je nad výkonovým transistorem a ta má za úkol nejspíše zdroj odpojit v případě přehřátí. To by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo a že jsem odpověděl na některé připomínky v komentářích. Samozřejmě budu moc rád, pokud dáte like, případně odběr pro další podobná videa.